Takže zdarec guys, podíváme se dneska na hru, takovou hru, na Gaming Café Simulator, takže něco jakoby, jestli si pamatujete na časy dávný, který neexistují, už mi přijdou, nebo neexistují, ne, že mi přijdou. A v podstatě to byly herní roomky, kam jste chodili pařit hry. Co se týče měst, tak já jsem, kam jsem chodil do školy, tak tam bylo jenom jedna herna a za hoďku chtěli 50 korun, což v podstatě, když tenkrát byl plat 50 korun na hodinu nebo 51, tak si dokážete představit, že to nebyly malý peníze. Samozřejmě, že jsem jim to násobně vrátil, že jo. Ty herní mašiny tenkrát byly drahý, já můj herní mašinu první měl za... Je to nějaký potichý, musím to zdát. Za nějakých 35 tisíc, no. A dva roky na to jsem to mohl vzít a vyhodit, protože jsem měl... to chci říct slušně. Neschopnýho člověka přes rodiče, to jsem byl, že jo, ještě dítě. Který... Okay. Který pořídil zbytečně drahou grafiku, no do dneška to jako, dneška prostě nechápu, co takovej člověk jako nad čem přemýšlel, jo. Já si myslím, že to udělám kvůli tomu, že prostě si to mohl odečít z toho DPHčka, že jo. Takže grafika za 15 tisíc, která za dva roky jste ji mohli říct a vyhodit. To je jako dneska, si koupíte grafiku za 15 tisíc a vydrží vám dalších 7 let. Jo, takže vy si vlastně postavíte takovou jakousi hernu. Když tady potřebujeme uklidit, si podíváme dozadu, jestli to je nějaký mob nebo něco. Okay. Mopping tu nemáme. No, máme tady. Tak jdu to vyčistit. Jsem totiž profík v čištění podlah. Naštěstí to jde jedním tahem. Jo, ty šlápoty, cože? Já bych to chtěl, jako chtěl sebrat, jo, ale... OK. Ale předtím to nešlo. Vysaju plechovky však, dobré. To je vysavač na plechovky určitě. Ty tady jsou nějaký... tři kusance, který bych měl jako uklidit. Okay. Jsem asi slepej. Kam to mám odhodit? No, není tam kam, já to hodím teda, počkat. Tamhle. Okej.
Za mě příkladec, jo. Teďka jako koupíme nějaký gamesy. Nebo jaký nekoupíme. Tady mám otazník, když tady jako... Mangy a hry. Dobrý. Tak. Ježiši, to je tak... Jsem toho naběhám. Tak, já. Tak kde je ten týpek? Tady! To mám jako čekat dole. Okej. Okay. Se jinak nespustí ta sekvence, ne? Okej, no. Ježiš, sorry, vždycky, je to jen kráček, zapomenu. No už letím, no, cože? To je takhle dementní, jo, teď já to vůbec nevím, že tam je. To vlastně dáte do... Jo, jo, to ze spoda, okej. Okay. Ale víte, co mě štve na té hře? Že ty větráky se můžou zbláznit. Hotovo zbláznit. Jako nevím, čím to je. No nic, ale se si pěkně vystavím. To je dobrý, dvě hry pro Xbox, ne, dvě hry pro PlayStation. Ale já už to nechci kupovat. Otevři gaming kafe pro... OK.
Tak jsem asi úplně slepej, moment. Ši, otevři, když jsem tu dál. Nemůžu prostě napsat jednoduše, otevřete, proboha. No se to bude jako simulátor toho, jak budu pařit, místo toho, já tady budu jako skenovat. Tak už to sem dejte, nevybírejte, jsou tam jenom dva druhy her, je dobrá a ještě lepší a manga to samý. Potřebuji rozjet ten pás, nebo já nevím. Tak mi to sem dejte. Ježišimaria. Ještě jeden, máme od toho. No jo. Jako když dám ten tap, tak mi to vůbec nepomůže, musím udělat tohle a tohle. Thank you.
No, ty vole, klávesy si za 3,5 jenů. Já nevím, kolik je jen teďka, jo. Děláte si srandu, když jsem to tam teďka naklikal. No jako, co na to říct?